Předlidickou 77, kde jsme slyšeli motorový pily a měli jsme důvodné podezření, že se tady neoprávněně kácí stromy, na který je vydaný povolení ke kácení, který je odvislý od stavebního povolení, který není vydaný. Volali jsme policii, jak České republiky, tak městskou policii. Policie zkontrolovala situaci, ovšem nemá měřidla na to, aby změřila, jestli to kácení bylo oprávněné nebo ne, a zároveň nechtěla doprovodit do objektu, který je soukromý, pracovnice ochrany přírody a krajiny a České inspekce životního prostředí, která teďka tam teda provádí kontrolu, ale až na nátlak a výhrušku pokutou. Takže po dvou hodinách. Po dvou hodinách. A policie odjela a v podstatě jako nám řekla, že nemůže vstupovat do soukromého objektu, pokud není ohrožen život nebo důvodné podezření na ohrožení života, takže nám v podstatě žádným způsobem nepomohla, nechránila. Policie se nechala vyhnat vrátným. Máme obavu, že to je vlastně takový první krok, že si to majitel tady zkusil a bude pak pokračovat dál ještě dalšími kroky pokácení těch platanů skutečně a kdo ví čím dalším ještě v tom svém projektu. No asi tak, ještě Česká inspekce životního prostředí teda tady citovala ten paragraf zákona, podle kterého teda policie měla jí zabezpečit jako součinnost při vstupu do toho objektu, což teda policie neudělala. Potom se tady ukázal pan statutární orgán jízdní, kterýmu teda Česká inspekce udělila pokutu 50 tisíc, u toho jsme byli, máme to natočený na videu. A pak se tu zjevila teda paní Kachlíková, manželka jednoho z majitelů a zároveň investora mrakodrapu a nějakým teda umožnila tam vstup a něco tam řešili.